Kapitola 8, strana 8, cvičení 2. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej a napiš. Utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst první slovní úlohu. Malá Jola má 8 korun. Jola je milá a kupuje mi obrázek zajíce. A já se ptám, Kolik malé jole zůstalo po nákupu korun? Uvidíme. Takže malá jola má 8 korun ve znázornění 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 prázdných koleček. Šla do toho obchodu, koupila obrázek zajíce tady, zaplatila za něj 5 korun. Jednu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou. A příklad nám teďka odhalí, kolik jí zůstalo. Osm. A protože někomu něco dávala, ubilo jí minus pět. A zůstaly nám tady tři nesškrtnuté, rovná se tři. Osm bez pěti, rovná se tři. Takže malé jole zůstaly tři koruny a jdeme zaplatit. Máme tady tři peněženky, v každé peněžence máme 8 korun, je to tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1 a 2 jsou 3, a 1, 4 a 2, 6, 7, 8, ano, 5 a 2, 7 a 1, 8, ano, všude je 8 korun a jdeme zaplatit těch 5 korun. Bez jedné, bez druhé, bez třetí, bez čtvrté, bez páté, s jednokorunami je to jednoduché. Tady jsou ale i dvout koruny, takže jedu na to. Jedna, dvě, ještě dvě. To už jsem zaplatil čtyři a ještě korunu pět. Tady mně zůstaly tři koruny a tady taky, takže je to dobře zaplacené. No a minus pět, tady je pěti koruna, taky zaplatím a zůstaly mě ty tři koruny. Takže jsem také zaplatil. Tak, a vy se sami pustíte do druhé slovní úlohy. Přečtěte otázka, znázornění, příklad, odpověď a potom plaťte v peněženkách přesně tak, jak to má být.